Byl to opravdu podle mě jako fantastický zápas pro diváky. Já myslím, že my i Seager jsme věděli, že to prostě bude těžký zápas. Jo. V podstatě Seagers mají spoustu skvělých individualit, jo, to jak jsme mohli vidět, mají spoustu skvělých amerických hráčů, plus mají i spoustu českých individualit, jako je například jejich quarterback. Na druhou stranu myslím si, že aligátoři ukázali, tak jak i v minulé sezóně, že prostě je tam to fotbalové srdce. Hráli jsme až do konce a ukázali jsme, že prostě i tou poslední hrou se dá vyhrát. Jo, posouvali jsme balon, dělali jsme věci tak, jak jsme si řekli, jo, přesto jsme udělali určitě pár chyb, který si bude muset na videu nějakým způsobem rozebrat, tak prostě kluci udělali to, co měli, to, co jsme si řekli, a já jsem jako trenér opravdu spokojený a ten výsledek jako takový je prostě třešnička na dortu, takže my jsme určitě spokojení a díky všem klukům za to, co na tom hřišti odevzdali. Zápasy proti aligátorům jsou vždycky plný emocí, jsou to krásné zápasy, jsou to vyrovnané zápasy, dnes se k toho nebyl výjimkou. Celý průběh zápasu nebylo skóre vyšší než o 7 bodů, to znamená, dá se říct, že celý ten zápas to bylo opravdu vyrovnané. My jsme měli malinko v první půli problém posouvat balón v útoku, takže bylo nám jasné o poločase, že musíme učinit nějaké změny, co se útoku týče, což se stalo samozřejmě. Nasadili jsme tam importy na running backy, šlo posouvat balónem, bohužel vždycky nějakou chybou, ať už penaltou, ztraceným balónem, jsme se prostě trestali sami a posouvali sami sebe dozadu. No. Takže bohužel nemyslím si, že aligátoři by byli nějak výrazně lepší. Nechci ani říkat, že měli o kousek více toho štěstička, vyhráli to sice zaslouženě, ale myslím si, že pro nás teď z toho plyne sednout si, rozebrat situace, co se stalo, kde se staly chyby, proč se tak stalo, a nějakým způsobem se z toho ponaučit a dál tvrdě makat, odbourat tyhle chyby. Nejvíc mě na tom ze všeho mrzí, že jsme měli krásnou field position, byli jsme ve field goal range, 2-3 vteřiny do konce, stačilo kopnout balón z 20 yardů. Bohužel, jak už říkal Filip, máme oba dva kickery zraněné, to znamená, koupal to trojka kicker se zraněním taky, takže bohužel to dopadlo, jak to dopadlo. Kdyby to bylo ještě zblokované, vem to čer, šlo se do prodloužení, tak to bohužel, oni nám to vrátili až do touchdownu a rozhodli 19-13 pro Alligators. No, opět, bohužel, velmi bolestivé.